jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Sestry a bratři, v této Veliké noci křesťané na celém světě bdí a modlí se. Poslouchají Boží slovo a slaví Kristovo vítězství nad smrtí. Připojíme se k ním i my s vírou, že náš Pán Ježíš Kristus přemohl také naši smrt, že skrze něho také my žijeme v Bohu, že jeho vzkříšení je také naše vzkříšení, že Bůh je silnější než smrt, že naděje je silnější než beznaděje. Kristus je Pán všech věků. On vládne dějinám. Jeho království i moc i sláva po všechny věky věků. Amen. Pro své svaté. Slavné rány. Kéž nás chrání. A zachrání. Kristus Pán ukřižovaný. Světlo Kristovo. Sláva Tobě, Pane. Děkujeme ti, Bože, že nám dáváš účast na slávě této Veliké noci vzkříšení svého Syna,
našeho Pána Ježíše Krista. A prosíme tě, vyslyš modlitby těch, které jsi přijal za své syny a dcery. Oživ církvi svého ducha a obnov nás, abychom ti sloužili v duchu a pravdě. Skrze tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a vládne po všechny věky věků. Amen. Sláva na výsostech Bohu. Modleme se. Děkujeme ti, Bože, že nám dáváš účast na slavě této veliké noci vzkříšení svého syna, našeho Pána Ježíše Krista. A prosíme tě, vyslyš modlitby těch, které jsi přijal za své syny a dcery. Oživ církvi svého ducha a obnov nás, abychom ti sloužili v duchu a v pravdě. Skrze tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a vládne po všechny věky věků. Amen. Bratři a sestry, my všichni, kteří jsme byli křtem ponořeni v Krista Ježíše, byli jsme tím křtem ponořeni do jeho smrti. Tím křesním ponořením do jeho smrti byli jsme spolu s ním pohřbeni. A jako Kristus byl vzkříšen z mrtvých otcovou slávou, tak i my teď musíme žít novým životem. Neboť jestliže jsme s ním srostli tak, že jsme mu podobni v jeho smrti, budeme mu tak podobni i v jeho zmrtvých vstání. Vždyť přece víme, že starý člověk v nás byl spolu s ním ukřižován, aby ztratila svou moc hříšná přirozenost a my, abychom už hříchu neotročili. Neboť kdo umřel, je osvobozen od hříchu. Jestliže jsme však s Kristem umřeli, jsme přesvědčeni, že spolu s ním také budeme žít. Víme totiž, že Kristus vzkříšený z mrtvých už neumírá. Smrt nad ním už nemá vládu. Kdo umřel, umřel hříchu jednou provždy. A když žije, žije pro Boha. Tak i vy se považujte za mrtvé hříchu, ale za žijící Bohu, když jste spojeni s Kristem Ježíšem. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Otče biskupe, zvěstuji ti velikou radost. Velikonoční aleluja. Aleluja,
Haleluja. Haleluja. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý, jeho milosrdenství trvá na věky. Nech dům Izraelu řekne, jeho milosrdenství trvá na věky. Haleluja, haleluja. Pravice mocně zasáhla, Hospodinova pravice mě pozvedla. Nezemřu, ale budu žít a vypravovat o Hospodinových činech. Aleluja, aleluja. Stavitelé zavrhli, stal se kvádrem nárožním. Hospodinovým řízením se tak stalo, je to podivuhodné v našich očích. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Když bylo po sobotě, Marie Magdalská, Jakubova matka Marie a Salome nakoupili vonné oleje, aby šli Ježíše pomazat. Záhy z rána první den v týdnu přišli ke hrobu, když právě vycházelo slunce. Říkali si mezi sebou, kdo nám odvalí kámen od vchodu do hrobky. Když se podívali, spatřili, že je kámen odvalen. Byl totiž velmi veliký. Vešli do hrobky a uviděli tam na pravé straně sedět mladého muže oděného bílým rouchem a polekali se. On však jim řekl, nelekejte se. Hledáte Ježíše Nazareckého, ukřižovaného. Byl vzkříšen, není tady. Zde je to místo, kam ho položili. Ale jděte a povězte jeho učedníkům i Petrovi. Jde před vámi do Galileje. Tam ho uvidíte, jak vám řekl. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak sestry a bratři, je to buď a nebo. Buď všechno to, co tady tak nádherně slavíme, a já bych chtěl moc poděkovat všem čtenářům za naprosto nádherný přednes, všem těm, kteří zpívali žalmy, za překrásné zpěvy, tak všechno to, co tady takhle děláme, buď je sice nádherným, ale přece jenom lidským výkvětem historie, která
se utvářela po několik tisíciletí? A nebo je to obrazem a odrazem toho, že Kristus skutečně vstal z mrtvých? Je to buď a nebo. Buď jsme nositelé vznešené kultury Evropy a Severní Ameriky a teď i Afriky a dalších kontinentů, ale jenom nositelé kultury, a nebo jsme lidé, kteří objevili naději, která je silnější než zlo, nenávist, válka a zoufalství. A my věříme, že jsme objevili naději a že Kristus skutečně z mrtvých stal. A tak vás, kteří máte být pokřtěni, zveme k této naději. K naději, která není jenom kulturní vznešenost vybudovaná po staletí, ale je to teď žijící síla, která dává možnost, že se můžeme radovat i v situacích, kdy kolem sebe vidíme mnoho věcí, které k radosti nejsou. Protože on byl vzkříšen. A my nechráníme jakousi historickou tradici plnou pokladů, ale zvěstujeme přítomnost, která se týká života každého z nás. Je to buď a nebo. A záleží na tom, jestli až za chvilku budeme vyznávat víru, řekneme, že to platí jako to nebo, které není minulostí a kulturou, ale životem, který je silnější než smrt. Vyznejme potom každý svoji víru, ke které nyní pozveme naše katechumeny. Bůh chce rozmnožit naše shromáždění křtem těchto našich vyvolených. Provázejme je ke křtu svými modlitbami, a to ve společenství všech svatých, které budeme nyní vzývat. Prokope, oroduj za nás.
Všemohoucí věčný Bože, sešli svého ducha na tyto své služebníky a služebnice, kteří se mají skrze křest narodit k tvému životu. A stůj při nás se svou láskou, až je budeme křtít. Učin ty sám svou mocí, čeho je naše pokorná služba znamením skrze Krista, našeho Pána. Všemohoucí věčný Bože, tvá neviditelná moc působí, že svátosti jsou viditelným znamením tvé milosti. Stvořil si vodu a při různých příležitostech si ukazoval, že její účinky naznačují náš křest. Už na počátku, když se tvůj duch vznášel nad vodami, vložil si Bože do vody života požehnání. Jděte a učte všechny národy a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Shlédni tedy, Bože, na svou církev a otevři pramen vody tryskající do života věčného. Kéž tvůj svatý duch učiní tuto vodu znamením milosti tvého jednorozeného Syna. Ať svátost křtu smije všechno staré a špatné, aby člověk stvořený k tvému obrazu povstal z vody a z Ducha Svatého k účasti na tvém životě. Prosíme tě, Bože, ať skrze tvého Syna se stoupí do tohoto křestního pramene síla Ducha Svatého.
aby všichni, kdo budou ve křtu spolu s Kristem pohřbeni, ve křtu s ním také vstali ze smrti k životu. Neboť on s tebou žije a vládne na věky věku. Tak sestry bratři, dostal jsem mitru, znamení mé biskupské služby a jako váš biskup se vás nyní ptám. Chcete žít ve svobodě dětí božích a zříkáte se proto hříchu? Ano. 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 Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Ano. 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 Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a čím se pyšní? Ano. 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 Jestliže jste se zřekli zla, ptám se vás po vaší víře. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Ano. Věřím. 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 Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, jenž se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. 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 A věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. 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 A v této víře nyní budete pokřtěni. Josefe, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Jane Nepomucký Michale, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Františku z Assisi, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Anežko Česká, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Marie Terezie, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tomáši, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Sestry a bratři, Bůh vás oblékl v Krista a učinil z vás nového člověka. Znamením této důstojnosti je bílé rucho, které ní dostáváte. Doneste je bez poskvrny až před soud našeho Pána Ježíše Krista,
abyste měli život věčný. A nyní zvu vás k motry, abyste zapálili svíce, které jsou znamením křtu od paškálu, který je znamením Kristova vzkříšení. To je světlo Kristovo. Sestry a bratři, choďte vždycky ve světle Kristově. Žijte z víry až do konce. A až Kristus přijde, vyjděte mu vstříc se všemi svatými a vejděte do království věčného. Amen. Všemohoucí Bůh vás vysvobodil skrze křest z hříchu, dal vám život z vody a z Ducha svatého a přijal vás do společenství, našeho společenství, společenství Božího lidu. A jako pomazal svého syna, našeho pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, chce označit posvátným olejem také vás, abyste měli jeho ducha, abyste byli zvěstovateli pravdy o tom, že on je náš zachránce. Ducha, kterého seslal Pán Ježíš o letnicích nápoštoly a který přebývá v jejich nástupcích a v těch, kteří skrze ně uvěřili. Tak vám bude nyní vtisknuta pečeť daru Ducha svatého, abyste byli naplněni jeho silou, byli podobní Kristu a vydávali svědectví o jeho smrti a vzkříšení, abyste byli opravdovými členy a členkami jeho církve, a aby se skrze vás a vaši víru a lásku šířilo království Boží. A obracím se na vás, sestry a bratři, kteří zde tvoříme Boží lid. Skrze křest dal všemohoucí Otec těmto našim sestrám a bratřím život věčný. Modleme se za ně, aby jim dal plnost svého svatého ducha, aby je svým duchem pomazal a potvrdil jejich poslání, jako pomazal a potvrdil svého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Teď vás zvu všechny ke chvilce tiché modlitby za naše novokřtěnce, kteří budou také běžmováni. Všemohoucí Bože, Otče našeho Pána Ježíše Krista, ty jsi dal ve křtu těmto svým služebníkům a služebnicím odpuštění hříchů a život věčný. Sešli na ně svého ducha utěšitele. Dej jim ducha moudrosti a rozumu, ducha rady a síly, ducha poznání a lásky. Naplň je duchem bázně před tebou skrze Krista, našeho Pána. Amen. Bernardeto, přijmi pečeť darů Ducha svatého. Kateřino, přijmi pečeť darů Ducha svatého. Jane Bosko, přijmi pečeť darů Ducha svatého.
Janek Stifeli, přijmi pečeť darů Ducha Svatého. Jiří, přijmi pečeť darů Ducha Svatého. Václave, přijmi pečeť darů Ducha Svatého. Sestry a bratři, my všichni máme účast na Kristově vítězství nad smrtí. Neboť křtem jsme byli spolu s Kristem pohřbeni, abychom s Kristem vstali k novému životu. Proto nyní vykonejme to, nač jsme se 40 dní připravovali, a obnovme své křestní vyznání. Zřekněme se ducha zlá, vyznejme víru v Krista Ježíše, zřekněme se hříchu a slibme, že chceme sloužit Bohu v jeho svaté církvi. Ptám se vás, chcete tedy žít ve svobodě dětí božích a zříkáte se proto hříchu? Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a čím se pyšní? Věříte v Boha Otce Všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí na pravici Otcově? Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Všemohoucí Bůh, Otec našeho Pána Ježíše Krista, nás vysvobodil z hříchu a dal nám život z vody a z Ducha Svatého. Kéž v nás svou milostí chrání, abychom byli s Kristem spojeni na věky věků. Amen. Radujeme se ze vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista a z daru Ducha Svatého. Děkujeme mu za dar nového života. Kristus, světlo a život, vstává z mrtvých a zve i nás ve křtu svatém k účasti na jeho vítězství. S pokorou a vírou volejme. Vítězný Kriste, pomáhej církvi rozdávat život všem pokřtěným a vést je ve světle tvé pravdy. Vítězný Kriste, prosíme tě za našeho papeže Františka, našeho biskupa Tomáše a za všechny služebníky církve, aby v radosti této noci vedli církev k tobě. Vítězný Kriste, prosíme tě za naši diecézi, aby v ní rostla víra živená velikonoční radostnou zvěstí. Vítězný Kriste, prosíme tě za všechny nemocné, opuštěné a umírající, aby i k ním pronikla radost této noci. Vítězný Kriste, prosíme tě za mír ve světě, zvláště za země zmítané válkou, aby i oni našli pokoj v tobě. Bože náš milosrdný Otče, ty nikdy neopouštíš svůj lid,
prochází s námi vším, co prožíváme, a bez podmínek miluješ každého člověka. Naplňuj nás svým duchem, abychom na společné synodní cestě v lásce naslouchali jedni druhým, odvážně odkrývali Ježíšovu pravdu a s nadějí se vydávali po cestách života. O to prosíme skrze Krista, našeho Pána. Amen. Maria, průvodkyně na cestě. Oroduj za nás. Otče biskupe, já bych vám touto cestou rád poděkoval, že díky vám a panu faráři Petrašovského jsme dosáhli stavu pokřtění. To je dobře. To my máme z toho radost. A je to radost nás všech, protože jste rozšířili naše řady a já věřím, že budete platnými členy společenství Božího lidu tady. Buď a nebo. Buď jsme spolkem staromilců, kteří něco zachovávají z minulosti, anebo jsme lidé budoucnosti, protože máme naději, která sahá až do věčnosti. My věříme, že platí to nebo, že jsme uvěřili v Kristu, v Krista, který je živý. A tak kéž tato radost prozáří nejen tuto noc, ale celý náš život. A k tomu přijměme Boží požehnání. Ještě bych chtěl poděkovat všem z chóre nahoře, všem zpěvákům, všem ministrantům a ministrantkám, všem, kteří to připravovali, protože to bylo skvělé a ta radost té liturgie je také díky vám všem, kteří jste se zapojili. Děkuji moc, vážím si toho, Pavle, děkuji taky tobě, že jsi to takhle zaštítil. Paní kostelnice, Jan Jakub, který to skvěle zorganizoval, všichni, kteří jste byli ochotní přijít v 18.30 na nácvik. Děkuji vám všem. Ať ta radost je radostí, kterou umíme také vzájemně sdílet a k tomu přijmeme Boží požehnání. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Všemohoucí Bůh přijal Kristovu oběť za spásu světa. Ať vás chrání před nákazou hříchu a ať vám žehná. Všemohoucí Bůh nás obnovil vzkříšením svého syna. Ať vám dá účast na jeho nesmrtelnosti a ať vám žehná. Všemohoucí Bůh proměnil utrpení svého syna ve slávu. Ať promění i vaše zármutky v radost a ať vám žehná. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch.